Ahoj všem, dneska máme 10. září a je tu další závod brdského běžeckého poháru. Dneska teda je to 50. ročník jubilejní běhu Kovohutěmi. Ahoj. Proto jsem tady přiběh teda přímo k fabrice z Podlesí. Teď dojdu tady kousek na hřiště fotbalový, kde probíhá teda prezentace start a cíl. Start závodu je v 10.50 hlavního. A předtím jsou ještě dětský závody od rána, od 8:30 a to už se stihnu. A teď bych měl za chvilku stihnout závod těch kratších, to jsou mílařský závody. Že tam je to sobecnice do Lhoty a nějaký muži teda tu rychlí, tak budou běžet teda ze Lhoty do obecnice a zpět. Tak jo, jdem se tam podívat. Už se běžím teda na hřiště. Je tam krásná teda startovní a cílová brána. Už jsem tady běžel třikrát, 2017, 18, 19. Tu dlouhou trasu na 12 km jsem zvládl nejlíp asi 55, 26 vteřin, myslím. Což úplně jako nevím, jestli teda dneska bude lepší výkon, ale to asi nevadí. Můžeme si to užít hlavně. A my vidím nějaký atrakce pro děti. Škodovka tam má autáky, tak to asi taky prolezu. To je dobrý, když jsou někde takové prezentace ještě nějakých sponzorů, to se mi líbí. Jo, se člověk zabaví, než bude ten závod třeba. A trasa je teda hlavně, nebo jenom po silnici. Jsou tam i dost náročné kopečky, takže se vybíhá tady z Lhoty do kopce směr Sádek. To je z kopečka do Sádku, pak zase ze Sádku do Drahlína, to je do kopce. Pak zase mírně z kopce a pak obrovský kopec. Jo, kdo to tady zná. Směr jako Oseč a tam musí být zase z kopce dolů až do cíle. Tak, prezentace tamhle nad hřištěm, tam jdeme. Ahoj! Jo, hele. Tak, to jsou míra for timing, čipová samozřejmě. Tady máme. Dobrý den. Můžu? Přihlášený předem Michal Flax. Asi 3-5-3 tam bylo. Flax. Flax Michal 353. Startovní číslo pěkný. Už nějaký balíček od sponzorů. Tady si můžeme podívat na historii závodu a trasy. 50. ročník, takže to je opravdu velká tradice. Je zakladatel. Dětské běhy se konají. Pak je ten závod žen teda mílovej, to je 27 kilometrů. A může teda tam a zpátky, dvakrát tolik. Tady se můžeme podívat na celková trasa závodu, jak jsem říkal, tamhle teda Zeloty na Sádek, Drahlín. Krásný okruh, po silnici teda. Tratěvý rekord drží Jindřich Linhardt, 38.53. Tak to je neuvěřitelný čas. Ukážu se tady vyrábí pamětní, co tomu říká, placky. Tak.
trošku. Zatáhnu to, ne, tak to máme. Tam byla se ukázka kinologů, kteří chci budou cvičit. Teď poprosím pana Zapletala, jestli by nám ukázal něco ze svých cviků. Bez berlí, ale. Ale ztratil jsem povědění. Podej mi, pořádně mi to. Podej, hezky. Ještě stále slovo na více psů, takže zatím ještě nehrajeme, zatím necháváme jako klídek. A hned po skončení prezentace. Celý 7 km už se nám blíží do samého finiše. A to je zaplatovka. Z 378 zároveň letra chvíle a 376. A bude hejtla je do cíle. A už tady máme závodnici na třetí místě s 332, právě finišuje na tři. Máme tady ten další finiš, závodní závod na čtvrté místě, Miša Rigrova. Za ní do... Protože není nic lepšího, než si v sebe tu dopoledne zaběhat. Nádherný počasí, nefouká. A další ze závodu, který nám tady startuje. Já jaké cíleně, já startujem. Rado, pojď. Ještě před startem hlavního závodu se vylašťou teda ty dětské kategorie. A už tady je fakt hodně lidí, takže to bude velký závod. To je fakt dlouhá tradice tady. A viděl jsem spoustu dobrých běžců rychlejch, takže bude vidět svoji velkou kvalitu. Si to dáte, kluci. Tak jsou asi ty nejrychlejší. Tak uvidíme. Závodníků je hodně. Tady to bude krásný závod. Počasí je dobrý, pršet nebude. Sluníčko taky asi nebude teda.
No to asi jo. Ideální podmínky. Je poslední závodníci toho kratšího běhu. Ještě počkáme na posledního a bude start. Hurá! Poslední závodník je v cíli, takže jdeme na start toho dlouhého 12 km běhu. Tady natočíme. Jsem v cíli, tady je výkon 4.41 57 minut, tak o kousek pomalejší než mám tady nejrychlejší čas, ale bylo to teda hodně rychlý. Protivítr tam byl taky od Drahlína, to se bralo trošku síly, ale ten kopec jsem vyběhl docela pěkně si myslím a pak už tady ten seběh, to já moc neumím tu rychlost, takže jsem to dal všechno. Dobrý další běžci ještě, krásnou medaili, máme obrovskou medaili, to je pěkný. Tady jsem nějakou vodičku, banány. Si dáme jednu rovnou takhle. To se dá, bychom čekali. Až to foto. Takže fotka, potřebujeme, aby si šel na rychlost.
Bez deště mě ušalo. Tak závod byl bez deště, takže teď si to užijem aspoň. Děvčata, paráda. Takže ještě až čtvrtá je nasejdová. Takhle ty jste byli. Tak je to správně? Výborně. Potles pro tyto ženy v kategorii do 54 let, ale možná i naše kategorii další. Zapozování pro fotografii. 1:30. Který patnáct to je? Kdo mi to řek? Kdo to řek? Počkej, takže mám kdo 1:15 chlapů, jo? No tak počkej. Tendra Frani, 7. Jan Satan a 6. Lukáš Bezdera. Takže je to takhle správně, patnáct. Tak jsem vyhrál pivo. Pivo, bušty. Další je patnáct. Fronta, já jsem až 14. Jsem 11. 9. Jo, 9, číslo 9. No. Co je to jedno? No i stejně všichni nepřijdou, protože prší. Díky, no má. Běž asi, jo, já se říkám. Díky. Já už děláš díky, tak jsem říkal, že běž asi. 6. Lukáš Pazdera, tak už je pátý rozkolečka, Rojan Ježíš, co to je? Super, gratuluju. Jsou uplatky asi? Ne, ne, ne. Jedenáctka. Bude pohlednice. Pěkná pohlednice. Tak, děkuju. Gratuluju. Jsem 14. 14. Ano. Gratuluju. Díky vám, díky. No teda. Tady ten sponzor teda je štědrej i pro nás. Na konci. Někde na konci v pole. Havera. Proto se vyplatí zůstávat, jo, na vyhlášení, protože zrovna tady se vyhlašuje až 15 míst, které jsou oceněné, takže to je určitě super. To na jiných závodech nebývá. Někde třeba 5 nebo 7, ale 15 je rarita. Další z kategorií. A to je svoje muži do 69 let. Zde je... Zaznamená výhru. Doběhla druhá závody Mílařek, kde se jen tak lehce rozcvičila, aby mohla urvat výhru v hlavním závodě. A podobně tak dneska už je to první výhra zde na Bílkovém těli při 50. jubilejní ročníku. Samozřejmě, že mám ještě... Radka Chudivá, Vojta Novák. To jsou nejrychlejší závodníci v kategorii mužů a žen. V dnešním 50. ročníku, ročníku, který taky jsme čekali 3 roky. U covidu jsme se málo. Ale nakonec jsme tady a krásně jsme se zabili. Děkujeme. Děkujeme vám všem, děkujeme organizátorům, děkujeme komunitním generálním partnerům, děkujeme všem partnerům, kteří přispěli na dnešní úžasný běhkovou těmi a samozřejmě závodníkům, ať těm malým nebo těm velkým. Prostě všem, kteří jste tady dneska sportovali, fandili, podporovali. A jakkoliv pomáhali tomuhle závodu, že se stále koná a my budeme přát všem organizátorům vám, aby jsme se třeba sešli za našich 50 let a ještě vám nevím. A to je všechno z dnešního závodu. Tady z Velhoty, u Příbramě. Další závod brzkého poháru. Já poběžím až Hořovický cvrček 2. října. Uvidíme se tam.